Cetínská nemocnice uvádí pod kloboukem podcast pro zdraví z Valašska. Tento týden probíhá celosvětová kampaň na zvýšení povědomí veřejnosti o úspěších a přínosech výzkumu mozku. Mozek patří k nejzajímavějším a nejméně probádaným orgánům lidského těla. Věřím, že toto téma s exkluzivně prvním hostem našeho podcastu jen tak nevyčerpáme. U mikrofonu vítám primářku neurologického oddělení naší nemocnice Blanku Rychlíkovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní primářko, když se řekne neurologie, Každý si představí nervy, míchu, mozek. Já si třeba představím klepání kladívkem do kolene. Co všechno obnáší oblast neurologie a s jakými zdravotními problémy k vám pacienti nejčastěji přichází? Tak, jak už jste řekl, mozek, míchu, nervy. Tyto struktury řídí celý organismus, celé, celé tělo. Bez nich by nebyl člověk člověkem. V dřívější době hodně chodili pacienti s bolestmi zad, s vertebrogenními potížemi, bolesti hlavy, mozkové příhody, záchvatové, stavy jako epilepsie. V dnešní době, teď v době postcovidové bych řekla, jsou to hlavně mozkové příhody, různé takové neurotické poruchy, které se psychosomatizují, to znamená, že pacienti nezvládají tu situaci celkovou a odráží se to v jejich somatických potížích. V poslední době je bohužel nárůst nádorových onemocnění, což v posledních 14 dnech jsme to měli čtyři pacienty s nádorem, což v minulosti nebývalo. Nevím, jestli to nám souhra náhod s tím, že nechodili kvůli covidové pandemii pacienti k lékařům, anebo je to důsledek tady té celkové situace. Mě tam zaujalo například to bolení hlavy, to mi přijde v mém okruhu známých, že je třeba i častý problém, se kterým se lidé setkávají. Jak probíhá vyšetření bolesti hlavy nebo je třeba se něčeho obávat? Tak jako u každého vyšetření, samozřejmě se začíná s povědí a namnézou toho pacienta, potom klinickým vyšetřením a pak podle, podle výsledku, podle celkového stavu, se pak rozhoduje lékař ohledně dalších morfologických vyšetření, jako je CT, funkční vyšetření EEG. Případně dále magnetická rezonance nebo vyšetření mozkomíšního moku. Jestli se má pacient obávat bolesti hlavy, tak bych řekla, že záleží na rychlosti vzniku těch bolestí. Pokud vzniknou rychle, akutně, náhle, nenadále, tak by to mohlo svědčit o velmi závažném onemocnění. Toho by se lidé měli trošičku obávat a opravdu nemeškat s vyhledáním lékařského, lékařské pomoci, lékařského vyšetření. Pokud jsou chronické, že s nimi trpí dlouhodobě, já nevím, několik let, desetiletí, vrací se, jsou střední, můžou být i intenzivní, tak tam to většinou spíš spočívá v migrénách, že se jedná o migrény nebo takzvané tenzní bolesti hlavy, vazomotorické bolesti hlavy. A tady to vyšetření je zlohavé a není třeba, bych si řekla, není třeba na to tak až spěchat, aby to bylo co nejrychleji rychle vyšetřené. Jaké můžou být příčiny toho bolení hlavy? Příčiny bolesti hlavy můžou být buď psychického rázu, ze stresu, nebo já začínám teď od těch jako nejméně závažných. Mm -hmm. můžou to být uh, Můžou to být třeba uh, s těm závažnějším vysoký tlak, jako při vysokém tlaku můžou se objevovat bolesti hlavy. Můžou být bolesti hlavy v rámci migrény, můžou být bolesti hlavy v rámci prasknutí cvečky, krvácení do mozku, můžou být bolesti hlavy při probíhající neuroinfekci, můžou být bolesti hlavy i vertebrogenního původu, to znamená odkrční páteře lidově řečeno. Mluví se o tom, že COVID-19 postihuje především plíce, ale údajně může poškodit i mozek. U lidí, kteří si touto nemocí prošli, je vyšší riziko mozkové mrtvice. Je to pravda? Nemůžu to takhle říct, že by přímo pacienti nemocní nebo po onemocnění COVID-19 měli častější výskyt mozkových příhod. S když si myslím, teď jsem nedávno četla takovou studii, že dělali výzkum u pacientů, kteří prodělali covid a u pacientů, kteří neprodělali covidové onemocnění, že tam u těch pacientů s covidovým onemocněním dochází ke snížení mozkové kůry, ke stenčení mozkové kůry. Takže jaký to bude mít dopad v důsledku několika let, to potom uvidíme. Hlavně tam je, myslím, riziko vzniku demence, kognitivních poruch, které už v dnešní době se říká, že to je to taková tichá epidemie, protože narůstá počet pacientů s kognitivními poruchami. Jak se bránit demenci? Jak se bránit demenci? Je to nějaká univerzální odpověď? <laughs> ne, není. Ale zdravý životní styl, nekouřit, omezit požívání alkoholických nápojů a hlavně je důležité ten mozek trénovat buď různými kvízy, křížovkami, i učení se obyčejných básniček, je opakování si to, to posiluje paměť a tím i vlastně se zamezuje riziko vzniku té demence. Já bych se ještě na chvilku vrátil k té mozkové mrtvici. Jak člověk rozezná příznaky mozkové mrtvice? Většinou ti pacienti nebo ti lidé, kteří, u kterých dochází k mozkové příhodě, ví, že něco není v pořádku. Může se to objevit i bolesti hlavy, můžou, může dojít k ochrnutí končetin nebo jenom k mravenčení, k parestezím, takzvaným končetin, koutku úst. Jo? A to už může být prvním příznakem začínající nebo probíhající mozkové příhody. Je je zapotřebí rychle vyhledat nějakou lékařskou pomoc? Určitě. Ten čas je velmi důležitý pro to, jaké budou, jaké budou rezidua potom onemocnění, jaké budou mít deficity ti pacienti, ti lidé potom onemocnění. Když vyhledají zavčas lékařskou pomoc a je indikace teď k intravenozní trombolize, to znamená rozpouštění těch trombů, které se udělají v cévách mozkových, tak dochází velmi často k brisknímu odeznění neurodeficitu, to znamená k brisknímu odeznění poruch hybnosti, poruch řeči. Dá se tedy říct, že když se lékařská pomoc vyhledá včas, tak pacient bude v pořádku a bez vážných následků? Nemusí být žádné, ano. Nebude mít žádné subjektivní potíže, ano. Bude plně soběstačný, může se vrátit i případně do pracovního procesu. Trpí na mozkové mrtvice i mladí lidé? Ano, bohužel ano. Ne v, v takovém procentu, jak ve střední a vyšší populaci, ale objevují se tyto příhody i u mladých, i třeba 19-letých lidí. Co dělá s mozkem alkohol nebo nějaké další jiné návykové látky? Ničí mozkové buňky, ničí, ničí spoje mezi mozkovými buňkami. V snižuje intelekt, snižuje i zmenšuje nakonec se i zmenšuje trošku ten mozek tím, jak rumírají ty mozkové buňky. A navíc to může i vyvolávat v mosu, konkrétně u mozku, to může vyvolávat i epileptické záchvaty. Tam ku podivu ten k tomu epileptickému záchvatu nedochází tím, že člověk popíjí, ale vykyva má hladin alkoholu v krvi. Tím nechci říct, aby lidi pili a pili kontinuálně pořád stejně, to ne, to v žádném případě ne, ale je to vyšší riziko vzniku epileptického onemocnění. Kromě toho i vzniku vlastně alkoholové, takzvané alkoholové demence, uh, ubytek kognitivních funkcí, rozumových funkcí. Ti pacienti potom už nejsou schopni se sami o sebe postarat. Já jsem si myslel, že ten epileptický záchvat vyvolávají na těch diskotékách ty blikající světla. I to může být. To je jeden taky z faktorů, které můžou provokovat epileptický záchvat. Epilepsie není jenom uniformní, že by vznikala jenom třeba při alkoholu. Může být i idiopatická epilepsie. To znamená, že ten pacient může tím onemocněním onemocnět nebo může ho dostat, aniž by, k tomu něco, aniž by to nějak zapříčinil takže vlastně v podstatě, ale určitě, kdo má sklon ke vzniku epilepsie, kdo má sklon k těmto zachvatovým projevům, tak určitě k tomu může pomoci jednak uh, ty stroboskopy, taková ta míhající se frekvence, nejhorší je frekvence kolem 50 Hz. A může k tomu pomoci i různé látky, jako buď ten alkohol, drogy. Cigarety. Ten nikotin ani tak ke vzniku epilepsie nemá, jako nemá takovou vazbu. Nikotin jako cigarety spíš má vazbu ke vzniku mozkových příhod. Jo, že kuřáci vlastně mají horší cevní systém a tudíž i horší prokrvení a může tam snadněji vzniknout mozková příhoda, což je i statisticky dokázané. A když teda říkáte, že tady tyhle ty možnosti zabíjejí ty mozkové buňky, tak je nějaká, nějaká rada nebo je možné nějak obnovit, oživit? <laughs> Bohužel, nervové buňky, pokud jednou umřou, tak už se neobnoví, neoživí. Takže jedině, abych neubilo nějak příliš mnoho, ano, i tak se říká, že vlastně kapacita mozku, nebo my využíváme tak 20-30 kapacity mozku, jo. Takže tam ještě pořád máme takové rezervy, ale radši nepít. A co ten, co ten zbytek, teda to si necháváme na horší časy? Nebo? Aha, to zatím ještě není proskoumané, co by to všechno mohlo umět. A co energetické nápoje? Jak reaguje mozek na energetické nápoje? Tam je příliv, vlastně velký příliv uh, taurinu a kofeinu s tím, že ono to nabudí ty mozkové buňky nebo mozek nebo organismus celý ale po odeznění oni se víc unavují, jo. jsou rychleji unavené, ty buňky nebo ten organismus. Energetické nápoje, jak v dnešní době je zvykem, co vím, jak každý den si něco, užít nějaký energetický nápoj, tak nejsem toho zastánce. Spíš si myslím, že je to vhodné, výhodné třeba při dlouhodobých cestách, hlavně za volantem, kdy potřebuje člověk ujet, já nevím, tisíc, dva tisíce kilometrů. V tomto případě by se to dalo akceptovat, ale jinak jako každý vlastně takový zdroj, taková droga není dobrá. Představuje modré světlo z monitorů nebo displeje telefonu pro mozek nějaký problém? Přímo modré světlo bych ani neřekla, že by nějaký byl problém, že by, že by tak extrémně škodilo, spíš vlastně taky trošičku tam je opravdu, v těch, na těch monitorech je taková oscilace, frekvence jo, toho, toho záření, takže to by mohlo mít vliv, ale to má spíš vliv jenom na oči, jako na takové přímo na mozkové buňky, Spíš ty informace, které s tím člověk dostává. Má mozek vliv na úplněk? Nebo úplněk vliv na mozek spíš? Má. <laughs> Jestli má úplněk vliv na mozek, tak u citlivějších lidí ano. Je fakt, že během úplňku jsou třeba k nám častěji chodí pacienti s epilepsií, s epileptickými záchvaty. Jakým způsobem, jakým způsobem provokuje úplně ty zachvaty, ty vyboje v mozku? By stálo za to dál nějak studovat, zkoumat, abychom se dopátrali i třeba k nějakým dalším věcem zajímavým. Je škoda, že o tom víme zatím tak málo. Mm. Co dělat pro správnou prevenci neurologických onemocnění? záleží na tom, jaké neurologické onemocnění myslíte. Jako celkově umět odpočívat, umět relaxovat, sportovat, zdravý životní styl uh, i zdravě stravovací návyky samozřejmě. A když mluvíte o tom odpočinku, tak jaký je nejlepší relax pro mozek? Záleží na uh, práci, kterou děláte, ano, takže vždycky udělat to opačné. To znamená, jestli mám fyzickou práci, tak relaxuji mozek tím, že si něco přečtu, poslechnu hudbu, poslechnu, podívám se na film, můžu luštit nějaké křížovky, kvizi. Pokud, pokud mám psychickou práci, psychicky náročnou práci, tak zase se odragovat spíš sportem, procházkou nebo i posloucháním hudby. Jaká je ideální doba spánku? Délka spánku je velmi individuální, říká se 4 až 8 hodin, ale je to opravdu velmi individuální. Je důležité, když se člověk probudí, abyste se cítil odpočatý a vyspaný. Pokud se probudíte, i když spíte třeba 8 hodin a probudíte se uh, takový nevyspali, omámený, znamená to, že ta kvalita, ten spánek není kvalitní, že tam neprobíhá ta struktura spánku tak, jak by měla probíhat. Dá se nějak říct, ve kterou noční dobu je ten spánek nejkvalitnější? Spánkový cyklus Probíhá, teda spánek probíhá v určitých spánkových cyklech. Říká se, že nejlépe je spát do půlnoci. Po půlnoci, pokud už člověk chodí usínat po půlnoci, tak už ten spánek nebo to spaní není takové kvalitní. Jak cvičit mozek a jak ho udržet v dobré kondici? A jak cvičit mozek, tak jak už jsem uh, řekla předtím, různé rebusy, křižovky, logické úlohy, sudoku, Jo, takže tady tímto se dá cvičit uh, mozek čtení, poslouchání, uh, poslouchání hudby. Teď bude otázka trochu na tělo, jak cvičíte svůj mozek vy? Já miluju sudoku, takže... Luštíte? Luštím. Paní primářko, slyšel jsem, že primáty nějaký výjimečný koníček, je to tak? Měla jsem, už na něho nemám moc času. A prozradíte nám, co to bylo? Uh, myslivost z vás byl myslivec. No, ano. Jak se to jmenuje, když se jedná o ženský rod? Já nevím, nám říkali myslivkyně. <laughs> A je mi to líto, protože je to nádherný koníček. Jako procházky tou přírodou, pozorování přírody, pozorování zvěře. Člověk se tak z, se velmi zrelaxuje, odpočinu se, odplynou ty starosti. A jde potom schutí do další práce. To je ten relax pro ten mozek, o kterém jsme si povídali. A nějaké lovecké trofeje? Já nejsem takový vášnivý jako Nímrodek. Někteří kolegové, jako myslivci, chodí a, a chodí střílet. To ne, spíš, spíš je to fakt o, té, o tom pobytu v té přírodě. Máte pro posluchače nějakou zajímavou historku, zkušenost s pacientem, která vám utkvěla v paměti? Jo, to se mi stalo, ale to nebylo tady, to bylo v Orlové. Mi přinesl manžel svoji ženu v náručí, že náhle přestala chodit, že je vážně nemocná. Tak jsme ji vyšetřili nic za neurologicky, jsme neví, jsem tam neviděla, tak jsme nechali odebrat alkohol, měl 5,1 promile. Tak jsem ho potom zavolala a říkala jsem, víte, proč vaše žena nechodí? Měla přes pět promile. A podle psychiatra, kterého jsem konzultovala, musela po pět dlouhodobě, že to nebylo nárazová akce. A říkal, to není pravda, moje žena se stará o děti, vaří, o domácnost. A přišle, za, přišel pán za pár dnů a říkal, já jsem potom prohledal byt a máte pravdu. Všude spousta prázdných flašek. Jaké z toho plyne po naučení? Ať i manžele uklízejí byty. Na závěr teda našeho podcastu máte pro posluchače nějaký tip, nějaké doporučení? Buďte pozitivní, to je nejdůležitější, myslet pozitivně a s úsměvem jde všechno líp, tak bych řekla. To je krásná pozitivní milá tečka na závěr. Tak paní primářko, já vám moc děkuju za rozhovor a za to, že jste si na mě udělala čas. Za málo. Přeji hezky den.